Podjatě, úsek nohy. Co to děda dělá s tím? Jo. Děda na něj vrčí pilou. Já mu uříznu po. No, řeknu, to se nesmí, dědo. No, dědu nás. Ujeď. Je, zase vyjel do toho bordelu. Couvej. Ještě. Já si ho chci natočit, ale ať mě nepřijde. Pozor, ať jde pomalu ke mně.